Dobrý podvečer divákům televize Karlovarského festivalu Kviv TV na kanále 1, na kanále 2. Dobrý podvečer vám tady pod tímhle stanem Kviv TV. Vítáme vás tady, jsme rádi, že jste přišli. Dobrý večer. A dobrý podvečer. Dobrý podvečer manželům Adamčíkovým. Dobrý večer. Eva Adamčíková, Marek Adamčík. Vynikající snowboard krosařka a snowboardistka, vynikající herec. Jenom kdybyste náhodou nevěděli, Eva Adamčíková, Rozená Samková, jo? Je tady ještě jedno volné místo. Přátelé, my jsme si naběhli. Já musím říct i posluchačům Radiožurnálu, že ještě kolem 6. hodiny jsem měl husté havraní vlasy asi jako Marek. Ale starostí o to, jestli dosedne letadlem zpěvák, kterého jsme pozvali, Miraj Navrátil, jsem dopadl takhle, že mi zůstaly mizející šediny. Situace je taková, že my jsme se s Mirajem nedávno domluvili, jestli by se téhle talk show nezúčastnil. On říkal, ale bude to na knap, protože já se vracím z Londýna, budu se dívat na Wimbledon. Miraj hrál vrcholově tenis svého času a budu se vracet do Prahy kolem 16. hodně. Dobře, tak já tam na terminálu 3 přestoupím na letadlo, protože on létá, že jako to letadlo i řídí. No a přiletím do Varu. My jsme říkali, tak dobře, tak snad to stihnete. No ale nestihl, ale před chvílí přistál, takže teď už vychází z letiště a naše auto ho sem přiveze, takže se ho dočkáme. Takže ještě jednou tady vítám Marka a Evu Adamčíkovi a vás. Dobrý večer. Filmžurnál. Speciál Jana Pokorného. Kolik z vás sem do tohoto stanu přišlo na karlovarský kvíz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, tak to budeme muset začít. To budeme, přátelé, muset začít. Takže já poprosím i Marka a Evu, aby si vyndali mobilní telefony, pokud si je disciplinovaně nevypnuli. Technické pokyny, které se tedy netýkají posluchačů Radiožurnálu, ale jenom vás tady v tomhle sále jsou, a vy už to znáte, stáhněte si tento QR kód, který vidíte na obrazovkách, po celém obvodu tady toho baru. No a tím se dostanete do aplikace Slido a budete nám tam naskakovat, budete se tam hlásit. Kam jdete? Neodcházejte, Marko a Evo, buďte tady. Tak. Nenačítá. Ale to bude... Už to máte, Evi? Jo. Tak paráda. Tak. Nevadí vám, vezměte si prosím, Evo, máte mikrofon. Nevadí vám, že vás do toho trochu zapojíme? Ne, tak... Není to nic těžkého, i když já jsem tedy na ten kvíz koukal, jo? Je to 10 otázek. Na závěr samozřejmě vyhlásíme výherce. Dataři Českého rozhlasu, to jsou takový zvláštní lidé, kterým ne každý rozumí a oni ne každému rozumějí, ale oni analyzovali titulky a distribuční materiály českých filmů za posledních 125 let a z nich připravili kvíz, který za chvíli začne. Jací jste filmoví diváci, Evo? Já jsem asi lepší od té doby, co chodím s Markem. Už jste si ho vzala, už s ním jenom chodíte. Ale já furt mám ráda jakoby tu představu, že můj kluk, takže se cítím ještě mladá. Takže jsem jako docela dobrý podle mě divák, ale nejsem takový odborník jako Marek. Marek je podle mě takový filmový nerd trošku. Filmový kdo? Nerd jako... No, že je takovej geek, že prostě se v těch filmech dostvizná. Vy už mluvíte tou vaší řečí, no, tak to jsem tady marně. Teda. Já myslím, že bys... Marku, potvrdil bys to. Jseš koumes, on je koumes, filmový koumes. Filmový koumes. Česky. Ale ne, to zní jako kdyby ode mě tady se mělo čekat něco víc, než průměrná znalost. A já myslím, že mám průměrnou znalost. No, tak bacha, bys nesklamal. Ale jako ale mám jedna. Ten kvíz, až uvidíte a uslyšíte ty otázky, tak ještě jednou, psali to dataři Českého rozhlasu, jo. To se nedá, to nemůžete vědět, ty odpovědi, to můžete jenom odhadnout, jo. To můžete jenom odhadnout, když to budete vědět, přátelé, tak klobouk dolů. Tak jestli můžeme začít, kolik tam máme teď, 110 prvních účastníků, srdečně vás vítám na našem kvízu, tak si můžeme dát první otázku, jo. První otázka zní... Který živočišný druh je uvedený mezi herci v titulcích či distribučních materiálech nejvíce českých filmů? Je to za A. šimpanz, za B. gorila, za C. krkavec a za D. medvěd. 20 vteřin máte na to, abyste odpověděli, pak se tenhle slot téhle první otázky uzavře. Tak co odpověděla Eva? Já jsem dala medvěd. Vy jste dala medvěd, proč?
Protože v tom filmu Šest medvědů s Cibulkou jich bylo šest, takže už vám... No a byl i ten Večerníček s medvědama a tak. Jo, nevím. A mám pocit, no, 54% ale medvěd. Pozor, Marku. No, pozor. A vy? Já jsem dal Krkavce, protože podle mě Krkavec je nejlevnější, takže přijde, že bude i nejobsazovanější. Jo, takhle. To myslíte toho Krkavce z Rumburaka, jo, třeba? Ne, já myslím jako by náhodnýho Krkavce. Krkavce Sedmero Krkavců, těch bylo ještě víc než těch šest. Ano. S Cibulkou, rozumím. Takže prosíme o správnou odpověď. Správná, vy jste hlasovali takhle, že teda nejvíc medvěd, jo. Jenže správná odpověď, přátelé, je šimpanz. Vystupovali pod svým jménem v 5 filmech. Jak se mi o kalhoty přišel, slavný chirurg doktor Semi, Šest medvědů s Cibulkou, tam byl šimpanz v těch medvědech, Terezu bych kvůli žádné holce neopustil a samozřejmě hop a je tu Lidoop. Takže blahopřejeme vítězům, kterých nebylo zase tolik, nejméně procentuálně jich hlasovalo pro šimpanze a je to. Tak první prohrání. Nevadí. Ale nevadí, otázek máme ještě 9. Který z těch filmů jste viděli? Hop a je tu Lidoop? Ono už je to já spíš pro jenom Šest medvědů s Cibulkou. Já možná ani to ne vlastně, takže... Ale jo, jak tam Lubomír Lipský bruslí na té pěně, na té chodbě školní? No, tady. Jako mám pocit, že se to zahlídla, ale že to bylo takový, že jdete kolem televize, chvíli si k tomu sednete a pak zase to... Nemám to úplně nějaký živý paměti. Já ho viděl asi 5krát, dobře. Půjdeme tedy k druhé otázce, dámy a pánové, milí přátelé, vážení posluchači Radiožurnálu. Druhá otázka, tady vidíme ještě průběžné pořadí, ale druhá otázka zní, které z následujících příjmení, pozor, nejde o jednotlivé osoby, se nejčastěji objevuje v titulcích českých filmů. A teď pozor, na výběr máte Samková, Adamčík, Navrátil, Pokorný. Běží 20-vteřinová lhůta, 20-vteřinový limit na hlasování. Co dala Adamčíková, Samková? Pokorný. Evi, vy jste tak hodná. Co si myslí Marek? Já jsem byl pro Navrátila. Jo, Navrátil má momentálně 71% hlasů, Samková 0. No. Adamčík ale jen tak mimochodem, v jednom filmu jsem byla v titulkách, ještě jako Samková. V jednom filmu jste byla v posledním závodě, přece. A byla jste tam v titulcích? Byla jsem kompars. Takže jsem tam byla. Oni tam titulkovali i kompars, jo? Teď jste mě rozhodil. Teda, já jsem byla privilegovaný kompars. Jsem tam byla tlačenka. Víc než kompars. Tak, pojďme se podívat na správnou odpověď. Správná odpověď zní... To. To jste se radovali. Já bych se chtěla radovat. Ale je to, milí přátelé, Navrátil. Navrátil se podle našich dateřů v titulcích nebo distribučních materiálech českých filmů objevuje 448krát, ale Miraj Navrátil jenom jednou, jo? Já bych byl tedy radši, kdyby se objevil tady než v titulcích, ale zatím jako je na cestě. Tak, to máme 448krát Navrátil ve filmu Přes prsty hraje Miraj DJ a zpívá tam jednu písničku. Pokorný je v titulcích 266krát, Samková 14krát. Adamčík se musí snažit, je tam jenom 9krát. Ale Adamčíková, tam není zatím ani jednou. No, to ani nebude, to se nebojte. Proč ne? Ne, já jsem prostě sportovec, já jsem, oni dělají hrozně moc práce a mají to vystudovaný, nebo ne, samozřejmě všichni, ale myslím si, že zatím za tou hereckou prací je víc, že to je víc, než jenom jako, že to působí hezky na plátně, ale když ne, že bych si to nějak vyzkoušela, ale měla jsem možnost teda být třeba u toho posledního závodu, tak vlastně zjistíte, že aby člověk působil přirozeně a hrál dobře, tak je to teda sakra těžký, takže bych nerada dělala něco blbě, no, takže radši to nebudu dělat vůbec. No dobře, ale když i Marek už zkusil snowboard, tak... No, tak on ho zkusil 2krát vlastně zatím, takže... A výborně samozřejmě, ale... Ne, já si myslím, že nepotřebuji, jako ráda vyzkouším hodně věcí, ale že bych pak si to dala jako druhou kariéru, to by bylo, to byste trpěli všichni, takže. Já myslím, že v nějakých titulcích tě uvidíme, ale to se dá zařídit možná, Marku, ne? Jako... Jo. Toho si nikdo nevšimne, jenom dataři Českého rozhlasu. Pojďme k třetí otázce. Jediný český herec nebo herečka účinkoval nebo účinkovala ve 4 českých snímcích, které byly nominované na Oscara pro nejlepší cizojazyčný film. Doplňme, že jedna z těchto nominací skončila oceněním. Tady jsou 4 možnosti. Prosím, hlasujte.
čas pomalu vyprchává, za chvíli se i tato soutěžní otázka uzavře a uvidíme, jak jste hlasovali. Tak nejvíc jste si řekli, že Zdeněk Svěrák, jak hlasoval Marek? No, já taky jsem byl taky, pro Zdeňka Svěráka. Jan Tříska. Jan Tříska, no, tak se podívejme na správnou odpověď. Milada Ješková. Víte, přátelé, kdo je Milada Ješková? Ne. Vy nevíte, kdo je Milada Ješková? Známá z filmu Kulový blesk, který se tady bude taky promítat těmi proslulými větami a máte sklep? Jo? Nebo ve filmu Vrchní prchni. Měla jsem čočovou polívku, guláš za 30 korun preclíky a žaludeční ligér. Tak to je paní Milada Ješková. To byl chyták teda. V Oscarových ostře sledovaných vlacích si zahrála Zdeničinu matku, v nominovaných Láskách jedné plavovlásky Mildovu matku, v Hoří má panenko Josefovu ženu, ve Vesničko má středisková drůbežářku Ludmilu Hrabětovou, Libuše Šafránková a Zdeněk Svěrák účinkovali jenom v jednom oceněném a dvou nominovaných filmech. Tak to máme takhle a máme tady další otázku, pojďme na ní. Které z následujících slov najdeme v nejvíce názvech českých filmů? Za A žena, za B růže, za C píseň a za D kost. Hlasujte prosím teď, tuším, že už jsme u čtvrté otázky, takže za chvíli jsme v polovině tohoto filmového kvízu. Žena, růže, píseň, kost, které z následujících slov najdeme v nejvíce názvech českých filmů. Váš odhad, Evo? Žena. Váš odhad je žena, konečně dobře. Konečně jsem se s Markem shodla taky. Marek dal tedy taky ženu, když jste se shodli. Já myslím, že snad ženy už jsme viděli ve všech situacích, ne? Ženy v běhu, v naději. No, v naději, ve všem prostě. Jo, ano. V pokušení. Ano. No, ano, to by se nasčítalo. Je možné, že jste se trefili podobně jako hlasující přes slajdou, dali nejvíce hlasů slovu žena, takže správná odpověď. Je to žena. Radost v rodině Adamčíkových nebere mezí. Je to žena z 24 filmy, písně a písničky jsou o jediný film druhé. Naopak žádný český film neměl v názvu slovo kost. Zatím. Tak. Pojďme na pátou otázku, která zní, tady je průběžné pořadí. Zatím si vede nejlépe tato pětice, kterou vidíte tady na obrazovkách. My se podíváme. Je tu někdo z vás, který je teď na prvním místě? Možná je tak zabraný do soutěže, že nevnímá. Pojďme tedy k další otázce. Která dvojice režiséra a scenáristy spolupracovala na nejvíce filmech? Která dvojice režiséra a scenárista spolupracovala na nejvíce filmech? Jan Hřebejk a Petr Jarchovský, Václav Orlíček a Miloš Macourek, Ladislav Smoljak a Zdeněk Svěrák, Martin Frič a Václav Wasserman. Tak tady by se mohli projevit znalci. Posluchači Radiožurnálu určitě nadšeně teď poslouchají, co se tady odehrává a zkoušejí si typovat alespoň virtuálně. Tak kvalifikovaný odhad, nebo to víte? Nevím. Správě si myslím, jsem se ptala Marka, jestli si je tím jistý tou svojí volbou, ale říkal, že ne zas, takže... A jeho volba byla, tak... Martin Frič a Václav Wasserman. Držte se ho, Evo. Pojďme se podívat na správnou otázku. Martin Frič. Je to Gomez. A Václav Wasserman. Dobře jste se vdala. Já už jsem pochopil, že dataři Českého rozhlasu jsou veselí lidé. Myslíte? Je to tak, že Jan Hřebejk to nebyl, byli to Martin Frič a Václav Wasserman, bylo jich 21, mimo jiné, to neznáte, Hadi Mršku, Hejrup, Tři vejce do skla nebo Škola základ života. Hřebejkovi a Rakovskému jich k dorovnání rekordu zbývá natočit 6. Zase tady vidíme průběžné pořadí, jsme v polovině tohoto karlovarského kvízu a my se podíváme na další otázku, kterou zpěvačku... Dobře, já to dořeknu až potom. Miraj Navrátil přišel, usedl do první řady. Máte tady, když tak Miraj, potom místo, já si vás zavolám, jo? Jsme rádi, že jste dorazil. Tak, kterou zpěvačku jsme mohli v českých filmech slyšet zpívat nejčastěji? Helenu Vondráčkovou, Evu Pilarovou, Hanu Zagorovou, Jitku Molavcovou. Jaká je správná odpověď? To uvidíme za chvíli. Nejvíce z vás si myslí, že nejčastěji zpívala ve filmech Helena Vondráčková,
Marek se teď zachmuřil? Ne, nezachmuřil. Já jsem se jenom tak zamžoural na ty procenta. Vy nemáte brýle. A dal jste? Já jsem dal Hanu Zagorovou. Eva? No opis... já jsem to pak změnila na Helenu Vondráčkovou, ale už to zmizelo, takže jsem nehlasovala pro nic, asi jsem zjistila. Ale chtěla jsem Helenu Vondráčkovou. Jestliže jste chtěla hlasovat pro Helenu Vondráčkovou, tak jste hlasovala podle toho, jaká je správná odpověď. Podívejme se na ní. Správně. Bylo to v 31 filmech, poprvé v Šíleně smutné princezně v roce 68. Nejčastěji ve třech různých filmech zazněly písně Vyskoč, vstávej k nám, sedej a píseň, která se jmenuje Šabadu Ej. Asi Šabadu Ej, že jo? Tak. Můžeme postoupit, když si prohlédneme tady zase průběžné pořadí, k další otázce. Kdo hrál v českých filmech nejčastěji ředitele, mimo jiné školy, baru nebo trestnice? Tak to je opravdu pro fanšmekry. Buď za A Ladislav Smoljak, za B Jaroslav Marván, za C Ladislav Županic a za D František Filipovský. Miraj Navrátil je teď očividně posmutněný, že nestihl začátek toho kvízu, protože byste tam jistě mu dařilo úplně nejlíp ze všech. Třeba by i vyhrál. Ale kdo pozdě přilétá, pozdě sem přichází. Tak, Evo, co jste si tak jako typla? Marván, no, ale jako jsem jako většina vlastně, no. Tak jako většina. Dobrý. Marku? Já jsem zkusil pana Filipovského. No, to jste si myslel. To jste si myslel, ale ne dobře. Byl to opravdu Jaroslav Marván. Hrál ředitele 21krát, mimo zmíněných například také ředitele banky Merkur, divadla, hotelu Hubáček, nervového sanatoria, závodu Durdík, gymnázia, zástavárny nebo cestovní kanceláře. Uf. Přátelé, už jsem moderoval lecos, ale filmový kvíz zatím ještě ne, takže s nadějí v hlase a s nadějí v očích se dívám, že už jsme upřed předposlední otázky. Kdo z českých režisérů obsadil do svých filmů rekordních 1993 různých herců a hereček? Tady jsou návrhy odpovědí. Otakar Vávra, Karel Kachyňa, Oldřich Lipský a Dušan Klein. Tak tady se dá použít i trochu logika, že když si promítneme v hlavě filmy těchto režisérů, aspoň ty, které jsme viděli jednou nebo několikrát, tak někde byly větší davové scény, někde to bylo takové jako omezenější, asi nižší rozpočet. Takže váš tip, Marku Adamčíku? No, Otakar Vávra. Otakar Vávra, přidala se vaše paní? Přidala se vaše paní. A kdo se ještě přidal k typu Otakar Vávra, tak udělal dobře, neboť je to Otakar Vávra, režisér, který obsadil 1993 různých herců a hereček. Tak. Podívejme se tedy na předposlední otázku. Kdo v českých filmech včetně nominovaných i krátkých, nejčastěji poskytl hlas vypravěče. Moderně se tomu asi říká voiceover, ale to je jedno. Takže kdo to mohl být? Byl to Jan Werich, byl to snad Karel Heger, byl to snad Luděk Munzar nebo František Filipovský. Hlasování uzavíráme právě teď. Oh, zajímavé hlasování. Tak. Jak jste se zamyslel, Marku, a co jste odklikl? No já jsem zkusil pana Wericha. Já taky, no. Vy taky, no. Ale? Jan Werich, tady má 27% od soutěžících víc, 36% má Karel Heger a můžeme v tuto chvíli říct, že ten, kdo hlasoval pro jméno pana Karla Hegera, tak hlasoval dobře. Blahopřejeme. Karel Heger 24krát poskytl filmu Hlas vypravěče, poprvé v roce 1939 ve filmu Čtyři lidé, jedna řeč a naposledy v roce 1973 ve snímku 30 panen a Pythagoras. A poslední otázka. Poslední otázka, průběžné pořadí, vidíme první pětici, nevidím tam ani jméno Eva Adamčíková, ani jméno Marek Adamčík. Tak teď by už se musel... Eva je 79. takže... 79. Počkejte, a z kolika? Vidíte tam z kolika? Asi ze 118, jako tady jsou... To není pro začátek špatné. Hlavně, ať se potom při průjezdu do cíle nezraníte. Poslední otázka. Kolik bylo nejstarší herečce hrající pohádkovou princeznu? Aha, to by...
je to takové jako všechno. Trochu o šajslích, jo, tady říkat věk herečky, ale dobře, tak to bylo, jenom bylo to 30 let za A, za B 35, za C 40, za D 45 let. Kolik bylo nejstarší herečce hrající pohádkovou princeznu? Já bych řekl, Marku... Já jsem napsal 45 let. Jo? Ano, protože některé herečky opravdu vydrží dlouho mladé. Hmm. Kdy hrála Jiřina Bohdalová naposledy princeznu? Já nevím, možná to zrovna točí, já nevím. To je pravda, to je pravda. A Evo, vy? Já jsem dala 40. 40. Mně to taky přišlo divné, když jsem to viděl, ale jenom 30 let. Tolik měla v den premiéry, byl jednou jeden král, Stella Májová, tedy princezna zpěvanka. V datech najdeme hned 13 pohádkových princů, starších než nejstarší princezna. Tak s tím by se mělo něco udělat. Kolik je ty Fialovi, říká tady Marek Adamčík. Tak si to vygooglujte, Marku, 30 let, proto hlasovalo jenom 1%, ale věřme datařům Českého rozhlasu, je to tak. Máme za sebou tedy 10-otázkový kvíz tady na televizi Kviv TV v Karlových Varech, na Radiožurnálu a tady v tomto stánku Kviv TV, který je dostatečně zaplněný. Přišli jste na manžele Adamčíkovi, přišli jste na Miraj Navrátila, možná jste přišli i na Český rozhlas, který letos slaví 100 let. Nestaví, ale slaví. Stalo se tak 18. května a to bylo docela zábavné, o tom si za chvíli popovídáme s Mirajem Navrátilem. Tak pojďme se podívat na výherce, jestli můžeme zveřejnit. Tak, máme je tady Kateřina Nováková, Filip P., Dadel, Honza 001 a Miloslava. Tak, dostanete od Českého rozhlasu docela hezké ceny, jednak to bude dabové rádio, v tom rádiu můžete slyšet všechny stanice Českého rozhlasu, můžete tam mít i doprovodný obrazový program, je to takové moderní rádio, docela dobře to zní, nešumí to, a dostanete také předplatné Kviv TV a ceny si prosím u našich hostesek převezměte v prostoru baru. Když se podíváte do prostoru baru, tak vidíte trojici mladých dam, které mají ruce nahoře. Není to proto, že by zdravili za chvíli sem přišedšího Miraje Navrátila, ale možná taky. Miraj, prosím, pojďte sem mezi nás a vezměte si i část kapely hned. Dobrý den, pojďte se na chvíli posadit. Pojďte se na chvíli posadit. Tak pro rozhlasové posluchače na pódiu probíhá seznamování nikoliv, ale vítání. A fotografování. Eva Samková vyndala fotoaparát. Vy nefotíte mobilem, Evo? Ne, to je Markův... Adamčíková, promiňte. Jo, to je Markův... Funguje mi? Jo, to je Markův telefon, teda foťák. Takže já je. Už... No, to jo, vypadá, jak si vedle sebe sedl, je, jak si vedle vás sedl Miraj. Já děkuju. Marek Navrátil. Marek Adamčík si teď vzal telefon v podobě fotoaparátu a začal telefonovat. Příchodem Miraje se nám to tady trošičku zkomplikovalo, protože si říkáme jinými jmény, než se jmenujeme. Ale Miraji, já vám moc děkuju, že jste přiletěl. Já děkuju za pozvání. Jaký to byl let? Foukalo docela a hlásili bouřky, tak nám to trošku házelo. Tady jsou kopce kolem varu docela, že jo? Ale tady je hrozně dlouhá runway, asi 2,5 kilometru, takže to bylo v pohodě. A vy jste to řídil, to letadlo? Jo, já se snažím to řídit, no. Vy už máte papíry. Už mám papíry, ale to ze mě nedělá ještě pilota, ještě budu muset jako něco nalítat, ale kdo bude chtít, tak zítra vás klidně tady můžu svést. Nehlašte se všichni. Celá kapela nechce, tak aspoň někdo, čo? A vy jste přiletěl dneska z Wimbledonu. Já jsem přijetěl z Wimbledonu, že kámože Jirka Veselý, který právě zrovna teď hraje se Sebastianem Kordou. Aha, tak to budeme muset sledovat, ano, rozumím. Protože včera celý den v Londýně pršelo, tak prostě ten zápas jsem nestihl, kvůli kterému jsem tam letěl. Byl jsem na French Open kvůli tomu, abych stihl jeho zápas, nestihl jsem. Teď jsem byl na Wimbledonu, abych stihl jeho zápas a bohužel jsem zase nestihl, takže mě to hrozně štve. Ale nedá se svítit, tak musím příště třeba do Austrálie, nebo nevím, prostě. Tak to si vás nebudeme zvát na žádnou akci, jestli budete v Austrálii, to by se mohlo ještě, jinak by se nám to prodražilo trošičku, to je pravda, nebo byste to možná, ale kdybyste to vzal zkratkou z druhé strany od protinožců. No to bych nedoletěl tou mouchou, kterou já lítám, tak to co bych nedal. Co to je za mouchu? To je
Tecnam 2008, je to italské letadlo, má to zhruba 100 koní, což bude podle mě tak dvakrát méně než vaše auto. Takže je to takové malinké dvoumístné letadlo, docela to háže, ale je to super. Moje auto hybrid, když sečtu baterku i výkon, no tak to ne, Miraj, já mám asi 180. No právě já říkám, mám auto do zácpy. No, no však já říkám, že mám 100, já mám 100, vy máte 180, no, tak jsem se pravda, trefil. To je pravda, no. Já bych vás předjel. Řekl bych, že minimálně na zemi ano. To jsem vám mohl nechat klíče od auta, byl byste tady dřív. Tak, poprosím vás o první písničku. Dobře, dobře. Dobře, tak. Děkuju, Miraj Navrátil odchází tady od našeho jakoby barového pultu k mikrofonu, který je uprostřed pódia tady v Kiv TV. Potřebujete něco? Trsátko jsem ztratil. Miraj ztratil trsátko. Prosím, nenašel někdo trsátko? Ono se dalo kdysi vyrobit i z něčeho, že jsme se to vystřihávali jako děti. No, já když jsem byl dítě, Miraj, tak nebyly kreditní karty. Ještě jednou pěkné odpoledne, nebo že večer. Večer. A celý den tvý chyby hledám. A večer se mi líbíš právě tím, co mě normálně ze židle zvedá. A nakonec na zadek mě posadí, někdy mám pocit, že žít se s tebou nedá. Třeba když býváš nálady, když je to nahoru a dolů, mám chuť se zbalet a odejít. A i když přesto všechno tě mám rád, občas tě zapomenu milovat, občas na tebe zapomenu. I když přesto všechno tě mám rád, občas tě zapomenu milovat, občas na tebe zapomenu. Vím, každý máme svoje chyby, záleží na tom, kdo a jak je vidí, některý ty tvoje se mi zatraceně líbí, nakonec jsou chyby to, co z lidí dělá ledě. Děkuji ti, že se tolik snažíš, dáváš si další barvy na vlasy. Mně se asi nejvíc líbí, když ráno vstáváš, asi jak já jsi. Asi jak já jsi. A i když přesto všechno tě mám rád, občas tě zapomenu milovat, občas na tebe zapomenu. A i když přesto všechno tě mám rád, občas tě zapomenu milovat, občas na tebe zapomenu. Vím, každý máme svoje chyby, záleží na tom, kdo a jak je vidí, který ty tvoje se mi zatraceně líbí, nakonec jsou chyby to, co z lidí dělá ledě. Vím, každý máme svoje chyby, záleží na tom, kdo a jak je vidí, který ty tvoje se mi zatraceně líbí, nakonec jsou chyby to, co z lidí dělá ledě. A i když přesto všechno tě mám rád, občas tě zapomenu milovat, občas na tebe zapomenu. A i když přesto všechno tě mám rád, občas tě zapomenu milovat, občas na tebe zapomenu. Díky moc. Miraj Navrátil a taky Miraj. Radiožurnál. Každý den s vámi. I o prázdninách. Ano, posloucháte Radiožurnál, sledujete nás na kanálech Kviv TV. Povídáme si s Markem a Evou Adamčíkovými a taky s Mirajem Navrátilem tady na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. Mě napadlo takové téma směrem k našim hostům, co byste mohli být a nejste. S Markem a Evou už jsme tady trochu soutěžili, tak já dám teď trochu prostoru Mirajovi.
vy jste vlastně mohl být profesionální tenista. Vy jste na tom Wimbledonu mohl dneska hrát. To si myslím, že spíš ne. Jako bavil mě tenis, chtěl jsem vyhrát Grand Slam, měl jsem sen, že třeba jednou se mi to podaří, ale zavčasu jsem pochopil, že nemám jako dostatek daru od Boha a ani dostatek asi disciplíny, abych jako to tak měl. Nicméně zjistil jsem, že i tenisti umí celkem slušně zakalit. A že tenista, vlastně, já vás teď neslyšel. Tenista, že umí slušně zakalit? Ano, ano, že vlastně jsem si říkal, že jenom vlastně umělci mají mejdany a že sportovci vlastně se musí neustále držet. Já nevím, jestli to může Eva vyvrátit nebo potvrdit. Nicméně já můžu potvrdit, že ne každý má vlastně dietní režim jako Novak Djokovic a drží se, což mě vlastně hrozně potěšilo a tak. Když jste byl v tom Wimbledonu včera, tak vy jste viděl Rogera Federera, byl jste na tom kurtu, kam on přijel? On tam přijel, byla tam Kate taky, ale já jsem ho neviděl, protože jsem měl na nákupy, protože strašně pršelo a celý den se nehrálo a na ten center kurt v ten den tam nebyl žádný Čech, takže já jsem tam nemohl jít, takže já jsem neměl lístek na center, on tam byl a potom večer, protože furt pršelo a někdy v 7 večer pustili zápasy, tak to vlastně zpřístupnili úplně všem, tak večer jsem se byl podívat na zápas a jsem zapomněl, kdo to byl. Prohrál, jo, hrál Evans. Daniel Evans prohrál doma, což bylo. Vemte si mikrofon. Ne, nic, to nebylo důležitý, to bylo zbytečný úplně. Asi to bylo důležitý, Evo, to byste to ne, jinak ne, jakože Evans tak for, prostě Ewan McGregor, že byl i tady, i na Wimbledonu, no. Že stíhám prostě všechno. To je neuvěřitelné. No. On je stejný jako Miraj, že? Byl na Wimbledonu a taky tady. Letěli spolu. Všechno to jde. Mohl jste být taky právník? No, já vím, tak, ale jakoby, kde je ta hranice mezi tím, kdy člověk jako opravdu mohl a kdy vlastně jako spíš jako opravdu nemohl, já nevím, jakože studoval jsem to, nicméně přijde mi, že vlastně ten svět je mi natolik vzdálený jako pocitově, že se tam řeší spíše problémy lidí a tak a to, co děláme my, tak vlastně řešíme to, že lidi se v pátek večer jdou bavit, jdou si zaspívat, jdou si zaskotačit, jdou se opít a my můžeme být toho součástí, takže mi vlastně mnohem víc voní ten svět, ve kterém se řeší radost než jakoby problémy. Takže otázka, jestli jsem mohl být. No tak asi jsem mohl být, otázka, jestli bych byl dobrý nebo špatný. Nicméně tady tenhle svět, pro který teď aktuálně, no který žijeme, tak jsem rád, že ho můžeme žít, že přijde mi taky lepší. Ale mohl jsi mít duální kariéru jako Ivo Jahelka, Miraj. Ale takových zpívajících právníků, ale je jako podle tady polovina, protože vlastně Ledecký. Jirka Macháček, Janek Ledecký, Jahelka a tak dále, takže ono vlastně... Já to vím jenom o Jahelkovi, to je... No, tak jako... No, ale vidíte, by už jste dal dohromady v podstatě kapelu právníků teďka, jo? Jo, ale nevím, jestli bych s Jirkou chtěl být v kapele, protože bych podle mě nepřežil ani rok, jako. Jestli byste zaregistroval kapelu Rangers Plavci kdysi, tak ti zpívali písničku Promovaní inženýři, protože všichni to byli promovaní inženýři, že jo? Tak ono někdy se to profesně jako dá poladit. To jsem tady ještě asi nebyl. No to jste tady určitě nebyl, to jsem tady byl jenom já, tady z celého toho sálu. Nebo ještě někdo se mnou? Vy tak je, to jsme se naposlouchávali, vidíte. Vysočinou. To byly hity tenkrát. Posloucháte Radiožurnál, povídáme si s Markem a Evou Adamčíkovými a taky s Mirajem Navrátilem. Evo Adamčíková, nebudím vás. Nebolím vás. Nenudíte. Nebudíte. Než přišel ten Miraj a sedl si vedle vás, tak to celkem šlo. Asi vás přesadíme. Já se uklidním, ano. Je to velký tlak na vás, ne? Z jedné strany manžel, z druhé strany Miraj, pak tady nějaký moderátor. Že rozumím, prostě je to takový, musím se hodně soustředit, abych vám rozuměla, protože ten mikrofon tady nějak, já ne, ten odposlech. Já prostě. Vím, že jsem jiná ne, generace, není, ale pokusím se. To není váma, to je ozvučení. Ne, ozvučení je v pohodě. Pardon, když tak. No, já to tady... Kluci zvukaři, tak vám to nasypala. Jo, já četla titulky. Zkusím vám položit otázku. Ano. Čím byste taky mohla být, kdybyste nebyla snowboardistkou?
No to je právě ten problém, že já jsem pak žádnou školu, já nevěděla, na jakou školu jít a byla jsem ráda, že můžu dělat ten snowboard. A až když jsem se tím živila, tím snowboardem, tak jsem si pak říkala, že půjdu na to FTVS, že vlastně mě ten sport docela baví. Takže vlastně se, tuhle otázku jsem párkrát už dostala, nedokážu to vůbec říct, vždycky jsem ten sport, spíš jsem řešila, jaký jiný sport bych dělala, než že bych jakou jinou práci bych dělala, to si nedokážu představit zatím. To znamená, že když jste řešila, jaký jiný sport byste dělala, nemluvím moc rychle? Ne, dobrý, dobrý. Jaký jiný sport byste dělala, tak to byly třeba ty koně? Jo, já jsem chtěla začít dělat moderní pětiboj, jenom teda kvůli těm koním, jako, protože to mě přišlo taky dostupnější. Rodiče mi koně koupit nechtěli, tak jsem si říkala, že na ten moderní pětiboj bych jako tak nějak odkroutila ty 4 disciplíny a užila bych si ty koně, ale jsem ráda, že to nakonec sem nedopadlo. Tam si koně nevybíráte, víte to, oni vám ho přidělí. No to a hlavně neznáte, ale je to tak nakonec, protože můj dobrý kamarád je Honzakův, moderní pětibojař, tak to sleduju docela i teďka, co se tam všechno děje a jak se ten sport mění, takže to fakt jako je šílený teďka, co. Jim mění disciplínu, že jo, jim zrušej ty koně a budou mít nějaký ninja faktor, takže. To tak může být. No. Sledujete třeba i dostihy? Moc ne, já na ty dostihy, jako vždycky jsem se koukala na Pardubickou, pak jsem tam jednou byla a byl to pro mě strašný zážitek, protože tam bylo moc lidí a to já moc nezvládám na jednom místě tolik lidí, takže už se na to dělám jenom v televizi, ale já jsem spíš takový hobíčkář a toho koně jen tak jako na něm tak drncám spíš, já nejsem žádný závodní jezdec už. Vy drncáte na koně. No. Taky jste mohla být saxofonistkou. Ne to. Já jsem prosím vás hrála na saxofon 4 roky a všichni věděli, že jako mě nemají moc nutit do toho trénování nebo toho cvičení, že byli rádi, když jsem vydržela hrát týden v kuse na saxofon, teda jako každý den cvičit, protože to pak aspoň tolik nepískalo už, takže, ale byl to spíš jen takový jako doplněk, no, k tomu sportu. Vždycky v té zůžce museli tolerovat, že ještě chodím na tréninky jiný. Někdy zahrajete doma manželovi do ouška, jestli se teda na saxofon dá zahrát do ouška? Já jsem od Marka dostala k narozeninám krásný takový dřevěný stojan na saxofon, jenomže pak do toho saxofonu se hrozně práší, takže ho mám teďka furt uklizený v obalu. A když byl covid, tak jsme měli takový plán, že se cvičíme, Marek, že bude hrát na klávesy a já na saxofon, že nacvičíme písničku. Jenomže jemu to docela šlo a já jsem to všechno zapomněla za těch 10 let. Takže jsem byla z toho taková naštvaná a chtěli jsme, co, Fly Me to the Moon jsme chtěli nebo něco takového. Ale nezvládla jsem to, no. Takže furt jako mám někde vzadu, že až budu mít čas, že si zařídím trenér nebo učitele a že budu chodit jako na saxofon. Takže jsme udělali dobře, že jsme to vás... To se těším teda. Budete mít tichou domácnost. No. To jsme udělali dobře, že jsme po vás nechtěli, abyste si sem vzala saxofon. No, to jste hodný. Je to pro mě nějaký diskomfortní, no. Když já vás viděl u Míry Bosáka tenkrát v Soči, jak vás donutil no, do to toho fouka, strašný. Do toho cizího saxofonu no. S tím tenkým plátkem ještě někým. No. Ale tak hlavně prostě, tak tam byl prostě ten saxofonista, který si to přinesl. Za první to nechci zničit, za druhý ten plátek je prostě ocucaný hrozně, tak nechcete prostě ocucávat dřevo nějaký, kdo před váma prostě si to naslinil hrozně. Takže, takže je to, takže se nemám, pak ještě u Karla Šípa podle mě mě taky jednou donutili a na předávání nejlepšího dukláka roku mě donutili, jako že bych zahrála fanfáru a já jim říkala, že to dělat prostě nebudu, jako. A oni furt tak naléhali, tak já říkám, jo, jak jsem jim to odkejvala a vyprdla jsem se na to úplně. A pak jsem přišla na ten večer a myslím, že zrovna vyhrála Ester Ledecká. A já jsem tam tak přišla bez toho saxofonu a říkám, no tak já jsem si vůbec nic nenacvičila, měla jsem si nacvičit fanfáru a udělala jsem tam dadada a odešla jsem do města. takže takhle to dopadá občas, no, když někdo nutí. Marku? Jestli se můžu taky zeptat, vy jste měl vzhledem k tomu, z jaké rodiny pocházíte, jinou možnost, než být umělcem u divadla a u filmu? No, mě do toho nikdo jako nějak nenutil, abych se tímhle směrem vydal, ale zároveň jsem jako neviděl nějakou jasnou cestu jiným směrem, takže jsem se vydal jako po týhle, protože jsem se tomu věnoval nějak jako od malička. A říkal jsem si, že uvidím, kam mě to dovede a zatím to pořád nějak jako jde, takže se toho držím. Ale nebylo to tak, že by mě někdo do toho jako nutil.
Vy už jste tedy říkali, vaše dvojice tedy, že jste dvakrát stál na snowboardu. Ano. Jenom dvakrát. Ano. A to bylo někde, kde byla Eva s týmem na tréninku? Tam mě koučoval celý Evin tým a její maminka ještě tenkrát. No, my jsme byli na dolní Moravě. Já bych se zbláznil. Jo, to bylo jako těsně. Ne, ale jako když ho trénoval Jelen, tak to bylo dobrý. Pak po druhý jsem ho trénovala já, byla tam jenom máma moje a ona mu furt nějak hrozně radila a nebylo to dobrý, tak jsem říkala, mami, běž pryč, jinak po tobě hodí ten snowboard. A naštěstí se pak odhodlala, ještě jezdil. Ona říkala, já jsem úplně na tom byla stejně, když jsem začínala v 50. No, tak to nebylo úplně. Ale to je pravda, přátelé, že na snowboardu se dá začít v každém věku. Moje děti se za mě svého času stydili, že pořád jezdím jenom na lyžích a oni na snowboardu, jsou to tři kluci. Takže kdysi ke čtyřicátinám mi koupili prkno. A Evo, jak to šlo? Já jsem od té doby nestál na lyžích. No, vidíte. Já jezdím jenom na prkně, protože ono je to, vy to víte, snowboardisté to vědí, je to velice ohleduplné. Jedete třeba, jezdím na Černou horu v Jánkách, vy vlezete do té lanovky, máte na sobě helmu, máte ten plandavý oblek. Proti vám sedějí 16-17letí snowboardisti, takhle si jako něco ubalí a říkají, dobrý sníh dneska, viď? A já sundám tu helmu a je dobrý den. Je to velmi, velmi takový ohleduplný sport. Ale Olda Kaiser taky jezdí na snowboardu, říkal, ne? Taky právě se přidružuje k tady těm partičkám vždycky, jako. Takže... Takže i Olda Kaiser prostě jezdí na snowboardu. No tak to už může jezdit každý, že? Ne, ten je velmi pohybově nadán. Miraj, vy si objednáváte nápoj. Chcete ho nechat přinést? Jo, bych si rád dal nápoj. Jo, tak už tady kolegové z kapely hlásí, že řeší něco dobrého pro vás. Vy jste někdy stál na snowboardu? Já patřím do té generace, kdy vlastně nám bylo tak 12, když byli snowboardiáci, nebo možná míň. Takže jsme chtěli na Vánoce snowboard, že Vojta Kotek a Jirka Mádl a tak. A pak jsem si to jednou zkusil na Velké Rači na Slovensku. A vlastně všichni měli skipas, jezdili spolu, většinou lyžaři. Já jsem tam byl jediný jako v uvozovkách snowboardista. A tím, že jsem se neuměl chytnout za tu pomu, kotvu nebo co, a prostě byl jsem pomalejší než ostatní, tak mě v tom ten jeden den totálně nechali vykoupat. A vlastně to byla ta taktika toho táty, že jako spíš chtěl mít doma rekreačního lyžaře než snowboardistu. A tím jsem to jako píchnul, že mi vlastně vadilo, že mi všichni ujíždí, že jim nestíhám, že si musím to vázání nějak jako složitě sundávat a tyhle věci. Ale jako asi ta láska nebyla tak silná k tomu, nebo prostě jsem to nějak jako nedal, no. Jestli jsme u Marka neodvedli řeč o toho, čím by taky mohl být, a nějak jsme přešli k tomu snowboardingu, když je jasné, že snowboardistou nebudete. Jo? No, tak já jsem si tuhle otázku taky často pokládal, čím bych mohl ještě jiným být, a vlastně jsem se pak přihlásil na DAMU radši. No. Ale chtěl jsem studovat sociální antropologii a pak jsem dokonce absolvoval jeden semestr filozofie. Ale čím bych jako potom byl, tak to nevím. No, byl byste antropologem anebo filozofem. No, a byl byste chudý. No. Tak, vážení posluchači Radiožurnálu a milí diváci, divačky a diváci, tady v Quiff TV, tady vedle mě už probíhá taková ta akce na zdraví. To je velmi důležité, zejména tady v Karlových Varech. Hele, ochutnal jste tady někdo nějaký pramen? Respektive takhle, ochutnal byste ho, Miraji? Já jsem ho v minulosti rozhodně měl, ale tím, že jsem přijel před 15 minutami, jsem to ještě nestih. Ale jinak si rozhodně dám nějakou pecičku, která mě uzdraví. Jo. Já si... pecičku, která to... Jakože v tom jsou pecky, jo? No prostě, že to je dobrý, říkáte trnky, ne? To taky. Vy starý neznáte, ale pecička je, když je něco dobrý, jako. Pecička je, když je něco dobrý. Můžu si tady děti udělat takový slovníček, že bych s tím potom jako okouzlil doma děti, jo? No, že jsme tady, řeknu, že jsme tady felili. Tak to jo, přesně tak. Co to je? Že jsme dokonce jsme flexili. Vy jste taky flexili? No, jasně. Co to je? Flexit, to se dělá zpravidla před palátkem. Flexení před palátkem je, že máte outfit minimálně za kilo, je vám tak 16 a procházíte se tam a vlastně kurzujete zhruba v okruhu jakoby 100 metrů kolem palátka a vzájemně si obdivujete fit. A fit to je oblečení.
Jo. Prostě, jo. Jako děkuju. Já jsem vyrostla ve Vrchlabí, takže tohle jsme tam nedělali. Já jsem z Frýdku, takže já to tež chytám pomaličku, jo, ale... A to není Frýdek, to se říká tady, prostě v Praze. No to se říká tady v Praze, se to říká teďka. V Praze, tak. Marku, vy jste mu rozuměl? Já jako myslím, že to je trošku cringe tohle, co poslím. Takže já si tady najdu slovník Gen Z, tedy generace Z. Nebo jste avokádová generace, nebo jak se vám říká? Avokádová. To říkala jedna filozofka, to by mohl říct Marek, filozof. Co je avokádová generace? Já jsem v životě neslyšel avokádová generace. Ale jste tam byli jenom na jeden semestr vlastně. No, jsme se viděl se. Nedostali přes Eleaty. Tak, když se podíváme, Miraj, protože my máme takovou vzácnou příležitost, já nevím, Evo a Marku, jestli jste někdy seděli takhle za kapelou? Ne, asi. Jenom pod kapelou jsme seděli. Jenom pod kapelou. A my jsme takhle za kapelou. Není to celá kapela, Miraj. Jsou tady dva hráči, vaši Miraj. Jsou tady další dva hráči. Ty další by to rádi hráči. Slyšeli. Hráči. Tomuhle se říká kachon, to je bedínce, na které sedí jeden z hráčů. Tomuhle se říká kytary, to celkem ještě vnímá i naše generace, zejména tu akustickou, až stichnou bílé skály a tak. A na co jsou ty knoflíky, Miraj? Ty knoflíky, to dělá zvuky. To se zmáčkne a taky teda trošku mění zvuk. Říká se tomu pedalboard. Pedalboard? Pedalboard je něco jiného, podle mě. Tohle i bez vody funguje. Jo, a bez pádla. No. Tak si pojďme poslechnout, jak to funguje. Poprosím zbytek kapely, aby dopil, nebo nedopil, ať si to vezmou sebou. A poprosíme vás o další písničku na Radiožurnálu a tady v televizi Quiff TV uslyšíme další, já bych řekl písničku, oni by řekli song, v podání Miraje Navrátila a části kapely Miraj, zezadu to jistí Marek a Eva Adamčíkovi. Můžete si vybrat, my to ještě nevíme přesně, kterou dát, ale jestli znáte alespoň jednu písničku, Jahodu chcete, jo? Nebo tak, dobře, Jahoda, ruku nahoru, jasně, to není moc zásadní kotel, vedle tebe usínám, vůbec nikdo, ano, dobře. Když nemůžeš, Ježíš, ale my ještě můžem, to dáme, když až nebude moc, tak... Jsi dobře. Vedle tebe usínám. Může být, jo? A tímhle zdravíme našeho basáka Michaela, který bohužel nestihl letadlo. Tisíc růží na poděkovanou a pizzu holáme se, kdy se ubalíme v neděli, směj se na celý byt a bolí z toho břicho, jíme, válíme se v postel, co víc vlastně chceme mít a pojď vedle tebe usínám jako první ráno vidím tvý kruj po noči má nevnímáme chubí vedle tebe usínám jako první ráno vidím tvý kruj po ručima nevnímám jak chubila spoudný čas jsi můj přístav a já tvoje loď a plujeme si klidně bude to asi rok. Doufám, že mě uvidíš stárnout, po tvém boku budu tak, co tě rozveselí. Nikdy nás nebude táhnout, kotva k jednou mlze, vždycky najdem se, smrt nás nerozdělí. Jo! Vedle tebe usínám, jako první ráno vidím tvý, kruj po ručima, nevnímám jak ubíhá, spolu ten čas. Vedle tebe usínám, jako první ráno vidím tvý kruje po ručima, nevnímám jak chubí a
se varí. Další refren. Dobře, vysílání živě vy, jo? Zkuste. One, two, three. Vedle te. Tebe usínám, jako první ráno lidem tví, chuji poručima, nevnímáme chuby a smutný čas. Vedle tebe usínám, jako první ráno lidem tví, chuji poručima, nevnímáme chuby a smutný čas. Miraj. Radiožurnál. Každý den s vámi. I o prázdninách. Tak to bylo hezké. Já vždycky, když je Miraj někde na pódiu, nebo jak on řekne, na stage, jako to bylo třeba 18. května v Rýgrových sadech, za což ještě jednou zpětně děkujeme, za tu skvělou podívanou, nebo jak byste řekl, show, kterou jste tam předvedli. Tak vy jste do té půl hodiny, nebo kolik vám to trvalo, vy jste do toho dali tolik energie, ale tolik, že já jsem tedy zíral. Jak je to, kde se to vás bere? Snažíme se, my všude se snažíme do toho dávat. Ne, ale jak to, 120... umíte s tím, jak to umíte s tím publikem, když oni udělají, co jim řeknete? To není pravda, že jo, že to není pravda. ne, tak nějakým způsobem mi přijde, že právě oni dělají to s náma, že... Když se to jako nějak vrací, tak my to cítíme a pak je to tak bumerang, tak se to tak nějak jako tam a zpátky a to nás baví prostě, no. Tady byla ve hře jako taky písnička Jahoda, že jo, na začátku. Tady to asi tři lidi řekli, asi tisíce, takže jo. Ale já bych možná se jí tady vyhnul, což vy jste udělal, ale vy tady k tomu nemáte ty nafukovací věci, ty Jahody, že jo? Jasně, ale když se tady postaví všichni třeba dopředu před stage, tak můžeme skákat šipky tady s Evou společně. Jo, takhle. Bude to super. Tady jsou totiž mezi lidmi v publiku ti, kteří se byli podívat na vaše vystoupení někde na Milevsku. Aha. Na poslední školní den. A vy tam máte... Ten okamžik, kdy ty nafouknuté jahody, do toho si vleze jeden z publika, aha, mají to držet nad hlavou a do té druhé vy skáčete. Jo, jo, jsou tam dvě. No. Jsou tam dvě a vlastně jsem si vyhodil kolínko. Protože jsem a oni vám jako... to nezvedli, jo, tu jahodu? Se mi dvakrát stalo za celou tu dobu, že vlastně jsem hodil držku, fakt. Jsem normálně... Jednou to byla nějaká náhradní jahoda, která byla vyfouklá, takže byla taková jako měkoučka, nechci se vymlouvat, jako jo. Už trošku prošlá zkažená. No, prostě jo. A jednou to byl jelen teda, protože prostě zkuste koupit nafukovací jahodu na internetu, kdo nám donese třeba 5 jahod nafukovacích, jako fakt těch, co máme my, tak vám platíme zlatem, protože už ani v Číně to nemají, což je teda úlet. Jo, vy jste vyprodali všechny jahody globálně. Podle mě, jako si říkají, proč z Česka berou tolik jahod? No, protože prostě neustále pícháme jahody, jakoby, jo, na našich koncertech. No. Já vám tom nebudu bránit nějak. Zranění u zpěváků můžou být i tohoto druhu. Občas někdo spadne a tak. Teď trochu zvážím a zeptám se Evy, jestli kotníky v pořádku. Jo, jo, už je to docela dlouho, už to bude na podzim, nebo v prosinci 2 roky, takže už to je dobrý docela. Tahle ta sezona, co byla, tak to docela otestovala, takže dobrý. Já, když jsem to viděl v té televizi, tak normálně jsem zatrnul. Marek to neviděl, ten se to dozvěděl až později. No, já pokluju, že to někdo viděl. Ono to moc lidí nevidělo, jako by živě. Asi nikdo, živě ne, živě ne, potom dávali ten záznam. Ale ono tam stejně toho není moc vidět, to je takový trapnej, jako on to není ani pád, že jo, to byl takový kotrmelec spíš, takže to nebylo ani na efekt dobrý. Já jsem si jenom přečet, že skončila druhá, tak jsem byl spokojený. No, on mi pak volal. A ona málem skončila. On tak gratuluju, vy jste byli druhý a já mám zlomený nohy. A takže... Takhle se to chudák dozvěděl, až jako pozdě, no. No a mě to bolelo s vámi potom, protože já jsem asi 14 dní poté šel pěšky do práce z Vysoča na Vinohrady. Jdu zasněně, špatně jsem šlápnul, noha, říkám, a ježiš, už zase.
sedl jsem na tramvaj, dojel jsem tam, druhý den jsem počkal, až mi ta noha pořádně nateče. Říkám si, jsem moderní člověk, jsou tady informační a komunikační technologie, telemedicína, vyfotil jsem kotník, co je? No ne, s tím moderním člověkem se nejsem úplně jistý, ale to by... Jste se přiletěl, abyste mě zlobil, jo. Že jo? No. Vyfotil jsem to, posílám to tedy ortopedovi, Víťovi Hradilovi a říkám, dám si na to tu ortézu, kterou si mi dal minule, počkám měsíc, pak jdu na kontrolu. Dostal jsem tak vynadáno po telefonu, ať se tedy léčím internetem, ať neotravuju, že mám přijet na rentgen. Přijel jsem na rentgen a jemu úplně takhle zasvítili oči, podíval se na ten snímek a říká mi, jsi poloviční Eva Samková. Já vám, jak to? Tam má zlomený dva kotníky, ty jenom jeden. No, no, vidíte. Ale jako jenom pro... Nechci se srovnávat, že jo? Tak ne, jako... to je v pořádku. Já ani neměla zlomený kotník vlastně, nebo ty... Já měla zlomený holenní kost jako v kotníku. Ono to vlastně... Ten kotník se skládá, že jo, z více kostí, je to prostě kloub, takže ta holenní kost, která vám tam, ta hlavice, která začíná vytvářet ten kotník, tak já měla zlomenou, jako praskla mi ta, explodovaly mi prostě holenní kosti na pár kousků, takže mi to pak sešroubovali a už to bylo dobrý. Já jsem rád, že říkáte, že jste v pořádku, protože my teď můžeme všichni tři, tedy vy teď můžete všichni tři, probrat to, co vás čeká na podzim. Miraj Navrátil to absolvoval. Mluvím o Stardance. Řízením tedy osudu, respektive covidu, musel tu soutěž opustit, protože taková jsou pravidla BBC, která spravuje tuhle soutěž. Eva a Marek do soutěže vstupují. Přesně tak. Už jste trénovali? Já dokonce vstupuju se stejnou partnerkou, jako no, měl Miraj. Marek má Lenu. No, takže... Tak opatrně, kamaráde. Jo, hrozilo to tam. Jako co hrozilo? Já nevím, když mu říkáte opatrně, tak se ptám, jestli tam něco hrozilo. No, to já nevím, já jsem to tak obecně řekl, no, prostě jako, jo. Jo. Že jí mám rád a ona mi má taky ráda. Jo, tak, takže vy už jako a priori žádlíte na Marka. Trošku. Jo, jestli jako na... Nevím, ty. Nechcete jako člověk, který už si tím prošel, dát něco tady začínajícím kolegům do vínku, nějakou radu? Já vlastně vůbec ne, hodně papejte jídlo, protože tam je taková jídelna v České televizi a neustále tam jako výborně vaří, jo, takže, ale to není asi rada, že to jsem tak řekl, že mi nic nenapadlo. Co bych tak jako opravdu poradil, já nevím, prostě... Jak moc jsi trénoval, jako? Brutálně, já jsem hrozný jako hecař, já mám rád výzvy a chodil jsem trénovat třeba 40 hodin denně, fakt jako dvoufázově. 40 hodin denně? Já nevím, jak u vás, ale 40 hodin denně ne. Ve Frýdku máme, tam je... Tam jsou dny delší. Tam máme krátké zobaky a to všechno stínem, těch 40 hodin. Frýdek no, mistek, nad kterým ale... slunce nezapadá. Já nevím, tak jste mladí lidi a podle mě tam budou i mnohem starší lidi než vy. Takže když jsem si tak jako vzpomněl třeba na Zdenka Godlu nebo na pana Trávnička nebo tady tyhle kluky, tak jsem si řekl, Ježišmarja, já si nemám na co stěžovat, protože ty jsi herec, ty jsi sportovec vrcholový, takže pro vás to bude procházka růžovou zahradu. No, takže jako... Já bych se ničeho nebál asi, já bych se ničeho nebál. Já neříkám, že se musí bát, jenom no, jako... Jo. Já pár rád vás... určitě od vás přivítají. A už trénujete nebo ne? Ne. Ještě, ne, ještě nám to zakázali. Máme zakázali. Trénovat až od konce července. Takže zatím vybíráme písničky. Aha. No. A to vybíráte dohromady s těmi tanečními partnerkami, respektive no, partnery. To, no a s hudebním dramaturgem a tak. To je celý jako takový kolotoč aparát, no, výběru. Není to úplně jednoduchý. Oni vám dali podepsat třeba nějakou smlouvu, že se do září nesmíte zranit? Ne, spíš nám říkali, ať jsme opatrný na sebe prostě. Tam no, to říkají těm pravým. Jako, takže Marek furt se snažil vyzvídat, co má dělat za trénink, aby byl připravený. A všichni mu řekli, radši ležte na gauči, abyste se nezranil. Takže asi tak. A to asi nedělá. A teď schválně, jestli byl trénink už s Leničkou, co? Byl trénink, nebo ještě ne? Nebyl. No, no to právě nám jako zakázali. Zatím jsme se jenom... Zatím jsme jako se... na tajňáka. Takhle, ty jsi trénoval na tajňáka. Podvodníček. No, ne, já jsem netrénoval. Já jsem od první... my jsme měli od srpna. My jsme měli od 1. srpna až tréninky. No, tak vidím. Ale měli jsme podezření, že třeba někdo možná jako to tam dával. No, ale jako já jsem to rozhodně nebyl. Tak. Marek se mnou chodí na atletiku, tomu musí stačit zatím. Chodil někdo z vás do tanečních? Já jo, ale v 15.
A moc, jako ty taneční, to nebylo, jako nikdo tam nepotřeboval se naučit tancovat, o to nešlo prostě. Potvrzuju. Tam šlo o ty bílé rukavičky, že jo? No, tak byla to prostě společenská událost. Když se podíváme ještě na Stardance, já tady musím vůbec na pravou míru jednu chybu, kterou jsme udělali s Davidem Prachařem ve vysílání převčírem. On říkal, že je tam taky jeden sportovec, který jezdí na divoké vodě a nemohl si vzpomenout a já jsem mu pomohl a já jsem mu řekl prskavec. A on říkal jo, ale pak jsme zjistili, že ne. Ježišmarja, no to. No to Vávra Hradílek. To kdyby nás Vávra Hradílek slyšel, on má paže asi jako já nohu, tak by to asi nedopadlo dobře. Já jsem s Davidem Prachařem hrál v divadlo, když on hrál Sirána v Národním, tak já jsem ho mohl jako sledovat a můžu říct, že podle mě největší prskavec tam bude David určitě. Ono to tak vypadá, on to trošičku jako ironizuje, říká, že už je to hlavně jako výkon a soutěž, že už to není ta zábava, ale já si myslím, že on je hecíř, je to výrazný sportovní fanoušek, takže může patřit třeba k vašim soupeřům těm významným. Já si myslím, že letos máme jako hodně silný ten půl těch lidí, který soutěžejí, takže já opravdu nedokážu říct, kdo by vlastně měl vypadnout z té party. Takže... No, někdo hold vypadne, buď to bude někdo od Adamčíkových, nebo Iva Kubelková, nebo Vavřinec Radílek, nebo Ivana Chýlková, nebo Tereza Mašková zpěvačka, nebo Daria Pavlovičová zpěvačka, nebo herečka, Richard Krajčo, zpěvák a herec. Ten bude asi těžký. Je to silný, je to tam prostě nabitý. Jako, David Prachař, to už jsme říkali. Josef Maršálek, cukrář. No. Ten může zaútočit ze zadu. Z kuchyně. Přesně z kuchyně. Ten nás všechny předspe a pak prostě to tam rozjede. To je pravda, že možná v rámci taktiky, že budou kremrole na začátku. Otrávený kremrole třeba. To nemusí být otrávený. Tak dobře, přejeme vám hodně úspěchů v téhle soutěži. Já se ještě vrátím k Miraji Navrátilovi a k tomu létání. To pořád platí, že máte před sebou nějaký sen, že chcete obletět svět? Já bych hrozně chtěl příští rok na podzim to udělat na malém letadle a tak to jako trošku plánujeme s kamarádem tady od Evky, Markus Kruk, to je takový kluk, co točí super videa a byl i režisér pro Kazmu. A jo, takže vlastně, to bude jenom jako, jo, když je tam Kazma. Ne, Kazma u toho nebude, ne. No a on vlastně, já jsem ho potkal na koncertě, když jsme měli v O2 Areně, tak on tam jako dorazil za mnou a jsme pokecali, já jsem nevěděl, že lítá, on mi řekl, že lítá, jsme říkali, že to je super, já jsem v té době tomu podlehl, já nelítám dlouho, já fakt třeba lítám někdy od října nebo tak něco a papíry mi ještě neuschly jako inkous na tom, takže já to mám fakt chviličku, ale prostě tím, že zase jsem hecíř a miluju jako život, Tak chceme udělat nějakou bláznovinu a obletět prostě svět a hrozně by se mi to jako líbilo a on tím, že teda režíruje a točí videa, takže by možná mohl udělat nějakou vzpomínku, že bychom to měli zvěčněné, ale já fakt nevím, no, jako řešíme, že vlastně ruský vzdušný prostor je celkem zavřený, takže ono asi není úplně problém jako to přeletět, ale oceány jsou problém, takže ono, když se letí přes Atlantik, tak to jde Velká Británie, Farské ostrovy, Island, Grónsko a tam vrchem. A vlastně tam nejsou až takové dlouhé přelety, jenomže když se má letět ne vrchem, z někde tam ze Sibiře na Aljašku, kde taky fakt jenom kousíček jako vody a má se letět někde spodkem přes, já nevím, Cookovy ostrovy, Fidži a takhle, kde prostě tam malinký ostrůvek a mezi tím 2000 kilometrů vůbec nic, tak oni tam nenašli ani to Malaysian Airlines, obrovský Airbus A330 na to, že by tam našli toho našeho vrabce. Takže jakoby některý lidi mi to rozmlouvají, ale zároveň jako to už mi rozmlouvali v životě spoustu věcí a kdybych furt jenom byl opatrný, tak já nevím, jak prostě ten život nuda. Takže já bych hrozně rád to zvládl a udělal si další fajfku. Já si myslím, Miraj, že to zvládnete, ten potlesk patře nezvládne, ale prosím vás, nepochybujte. Teď mladá dáma v první řadě a má jisté pochybnosti. Je tady ta nabídka se zítra s Mirajem proletět. Možná by vás jako, jestli to vás... To je moje holka, když tak, jo, takže to se trefil, teda kolega. To je vaše holka?
No, dobrý, no, vy máte čuch. Jo, nepoletí, takhle, doma nepoletí. Mu to zakázali. No, no. Tak se rozejde, ty nepoletíš. No. ty nepoletíš, tak dobře. Tak. No, já si myslím, že vám to vyjde, ale pro jistotu, kdybyste nám teda ještě, dokud tady jste zahrál. Dobře, dokud to jde, už to vypadá, že tak mám hlídání brzo tady, ano, tak. Tak, domluvte se, pánové, co zahrajete, nebo teď už víte, to hráči přicházejí, ano, budu to komentovat. Pro Radiožurnál přichází první hráč, který se chápe elektrické kytary, bere do pravé ruky její popruh a kytaru si dává přes hlavu na ramena a ta se mu teď houpe u pasu, jak už to u kytar bývá. Druhou kytaru si bere Miraj Navrátil, je to kytara akustická, teď jsme slyšeli tóny kytary elektrické a kachon je též obsazen, takže Miraj má slovo. Tak ještě jednou pěkný večer, vyberte si prosím písničku, my se tady hádáme s bubeníkem. Prosím, velci to neumím takhle na španělku, tak třeba... Může být ta Jahoda? Tady jsem to zaslechl, jo. Nebo? Ne, to je jaká smutná. Dáme si pohodovou letní píseň. Si budu zpívat, až budu padat do oceánu. Čekali na západ a slunce se svalí a rozpustí ve vlnách. Bez šatů, bez starostí nám chvíli nechybělo nic. Možná ta chvíle mohla být dlouhá, jak stěžně plachetnic. Život je pohoda, život je fajn. Život je jako jahoda, co tě rašle, ačku daj. Život je pohoda, život je fajn. Život je jako jahoda, co tě rašle, ačku daj. Všichni se smáli a skoro nevnímali čas. Songy se hrály, roku roheň nevyhás. Roku hvězdy jsou nade mnou, já nemám proč jít spát. Chci tu zůstat na pořád. Chci tu zůstat ve varech stát. Zkus! Život je pořád. Život je jako jahoda, co tě našle, ačku daj. Život je pohoda, život je fajn. Život je jako jahoda, co tě našle, ačku daj. Ještě víc to dáme. Život je pohoda. Život je fajn. Život je jako jahoda. Co ti našle, háčku daj. Díky moc. Opět Miraj ve vysílání Radiožurnálu. Radiožurnál. Každý den s vámi. I o prázdninách. Posloucháte Radiožurnál odtud z Karlových Varů. Povídáme si se snowboardistkou Evou Adamčíkovou, Markem Adamčíkem, hercem, a Mirajem Navrátilem, zpěvákem a skladatelem a textařem.
Když bych se zeptal Marka Adamčíka, jaké to bylo proniknout do toho Evina snowboardového světa? Bylo to pro vás částečně překvapení, hodně překvapení nebo normální? Bylo to pro mě, vlastně největší překvapení pro mě bylo, že jsem myslel, že Evka pořád jenom trénuje a zjistil jsem, že zas tolik netrénuje, když není na soustředění samozřejmě, protože ten trénink si odbude ráno za hodinku a pak má čas. Já jsem byl přesvědčený, že nebude mít vůbec žádný čas a nebylo to tak hrozný. A pak mi utkvěla věta, že forma se musí vyležet. Takže on si říká, to není zas tak špatný. To už by někteří z nás byli několikanásobní šampioni, kdyby to doplatilo. A jak je to, Evo, doopravdy? No tak já, forma, když ležíte s těma zlomenýma nohama třeba, tak musíte si tak jako uchlácholit tím, že forma se musí vyležet. Ale netrénuju jako jakdy, on záleží hrozně na ten letní trénink, je prostě atletika je hodina a půl, dejme tomu, posilovna je 2 hodiny, tak, ale jako nemám, jak kdy, někdy mám dvoufázový trénink, někdy ne, ale není to tak časově náročný, jako nejsme biatlonisti nebo lyžaři vytrvalostní, který prostě musí strávit to kvantum velký na tom. Je prostě ta naše zátěž, že jo, minutu a půl, takže jsme takový osmistovkaři, dejme tomu, když to chcete takhle porovnat v tomhle třeba, ale pak, když jedeme na ten kopec, tak jedete prostě v 7 ráno a vrátíte se ve 2 odpoledne, ale efektivní to moc není, protože jste tam 6 hodin, ale dáte třeba 6 jízd v té trati, takže náš trenér vždycky, my jsme už unavený, už by jsme jeli domů a on, když jste trénovali asi 8 minut dneska, protože počítá jenom ten čistý čas v té trati. Takže to, je to těžký, není to a jinak, Marku, snowboardisti, to jsou to takový jako pohodáři, jak to na člověka působí, jsou, kteří to zase moc neprožívají, dokonce se spolu i kamarádi? No rozhodně, minimálně v tom týmu se spolu kamarádi. A já jsem nikdy nebyl na těch závodech, tak nevím, jako Evka se tváří, že si s holkama docela rozumí, s těma soupeřkama, ale musím jí v tom věřit, já jsem to nikdy neviděl. Jo. A to říká i do médií, že jako s některými kamarády. Jo, já řeknu cokoliv. No právě. Ne, fakt docela to. Ještě mám na vás otázku. Ano. Víte, kdo je to Luděk Váša? No, vím. Ano, zakladatel snowboardingu v tehdejším Československu. On si udělal první prkno, které bylo... Upřemka podlahy. No, nějaké překližky a nahřál to natopením a ohnul to. Pak začal ta prkna vyrábět. Samozřejmě ta prkna prošla nějakým vývojem. Jaký je poslední hit v těch takzvaných měkkých prknech teďka? Co je tam nového? Jaké technologie tam pomáhají? No, tak ty naše prkna, které my máme, ty závodní, tak ty vlastně normálně v obchodě nekoupíte a jsou, samozřejmě jsou furt podobný. To jádro je prostě furt dřevěný, to se nezměnilo. Jenom ty freestyleový prkna, které jsou běžně jako k dostání v obchodě, tak nejsou uspůsobený na rychlost samozřejmě, jsou spíš na triky, takže jsou měkčí, my tam máme prostě různý titanalové vrstvy a tak, ale poslední výkřik, jako měnily se ty prohnutí, vždycky prostě byl prostě kember nebo banán, nebo prostě jsou to různý jako prohnutí, nebo máte i jako zatočenou hranu, ale to my nemáme, my zas mám, jako já mám třeba Míro, já... Prkno na míru jsem chtěla říct. Že máte míru na prkně. Míru na prkně. Já už dneska nebudu povídat vůbec. Ale není to prkno pro míru, ale je to pro Evu prkno. Ale je to základ je dřevěnej a já tam pak mám právě titanalový pláty. Mám jiný rádius, prostě ty freestyleový rádius jsou 8 metrů a já mám třeba 22, takže prostě fakt je to udělané, aby to dobře vedlo tu hranu a dobře se zatáčeme. Abychom udělali takovou snowboardistickou osvětu, tak to popisujete prkno, na kterém jezdíte vy, snowboard krosařské. Pak jsou prkna takzvaná tvrdá, na kterém třeba jezdí Ester Ledecká, kde jsou už jakoby normální přeskáče, ta prkna jsou delší. Zkoušela jste to někdy na tom? Jo, tak já jsem jako na tom začínala, protože to nic jiného nebylo v tu dobu. Takže to bylo poprvé, když jsem stála na snowboardu, jak jsem měla lyžáky normálně a dost často
to byly i jako freestyleový snowboardy v tu dobu, ale stálo se v tom na lyžácích a pak jsem si vyzkoušela, pak jsem získala takový malý prkínko v půjčovně a už jsem ho nechtěla vrátit, tak ho rodiče museli odkoupit z té půjčovny a to je moje první prkínko, to furt mám, to je takový ještě holínky k tomu takový, mám dětský zavazovací, to byly teda ty snowboardové boty, ale taky roztomilý, ale pak už jsem jezdila jenom na těch normálních, mě v tom byly nohy v těch, já jsem přestala lyžovat, že jo, kvůli tomu, že vás v tom byly nohy, takže jsem pak chtěla prostě měkký vázání. Nechala byste se vyhecovat k paralelnímu slalomu s Ester? Ne, ježišmarja, vůbec, já bych se na tom zabila, já jsem na tom fakt jako nejezdila víceméně a nepřijde mi to úplně stabilní, úplně jako nepřijdu si, že bych to měla ovládat, takže to bych jela spíš na svým, když už na paralelní slalom, takhle na svým snowboardu. A stíhala byste to na svým? No, jako musela bych si vzít to s menším rádiusem a nebylo by to asi úplně dobrý. Já prostě... Dobře, uzavřeme tohle snowboardistické okénko. Zeptám se Mirajena Vrátila, co ho čeká v létě jako zpěváka, skladatele, frontmana, entertainera? My budeme hrát festiáky, tak jako celkem každý rok. Pak na podzim jedeme velké halové turné, vlastně v hokejových halách, Ostravě, tam u nás, Brně, Pardubicích a v O2 Areně. Příští rok chystáme nějaké jako vyloženě svoje akce, kde se tak nějak víc jako budeme, jak vy rád říkáte, budeme felit jako s fanouškama. A vlastně to je takový jako plán na následující asi rok a potom, až to dohraju, tak chci právě jet na tu cestu kolem světa. Ale jinak letos nevím, no, budu lítat, budu hrát, budu... To je zajímavé, že před chvílí ta vaše přítelkyně zmizela odtud. Jak jsem řekl, že ona nepojede a... Tak no, už jede možná. Jsem ji trošku naštval. Už bude u Plzni asi. No. Co? Ne, to nebude tak žávé. Můžeme vás poprosit ještě o jednu písničku? Já, jestli jsem nenaštval i svoji kapelu, ale oni odešli taky, jakoby. Není tady, prosím, zbytek kapely Miraj? Oni jsou s přítelkyní, jo, říkáte. No. Máte v té kapele zajímavý režim tedy, takže... Jo, jo, jo. Váš kytarista a váš bubeník... Oni šli, odvedou vaši partnerku a přitom na začátku říkali, že by klidně zahráli i 4 písničky. Ale jako nemusíte, no, tak když se vám nechce... Jo. Jste kapelník, ne, Miraj? Kapelník? Já jsem obrovský big boss, přesně jak říkáte, no. Ne, my máme demokracii celkem, protože na autokracii nemám koule, to musí mít lidi strašný koule. A vlastně... Diktátor! A diktátor nějak... Ne, no. To jste na festivalu filmu, to jmenuje, to je název jednoho filmu, to nebylo to na mám, vlastně. Ten mám rád zrovna. No. Máte rád film Diktátor, jo? Jo. Pustý. Teď tam hraje Sacha Baron Cohen, je to tady tenhle, tady ten no. S tím, nebo to je nějaký jiný, no to je jedno, možná jsem zabrousil někam, kam jsem nechtěl. Ne, takže, myslím, že jste tam správně. Jo? Ale zabrušte teďka prosím k mikrofonu a poslechneme si ještě v přímém přenosu Radiožurnálu a Quiff TV jednu písničku části kapely Miraj a Miraj Navrátila. Předpokládám, že aranžmá bude stejné, že se vás zeptá, co chcete zahrát a zahraje si, co chce. Když nemůže, přijde víc, no? A pane Pokorný. Pane Navrátile. Můžeme dát pryč tady tyhle sloupky, že by, ano, bychom si udělali festiák na chvilku. Prosím, tady. Odstraňte stěnu, která je mezi vámi, jo? Trochu pošta pro tebe. Jasně, pojďte k nám blíž. A jít na druhé straně, kde byste zvládli. No jasně. Pojďte blíž, vás se vleze ještě. Výborně, ještě, jo. Ještě tady vepředu. Můžete jít na schody, výborně. Tak jo. Přátelé, schovejte svoje telefony. Tuhle chvíli prožijeme společně teď a tady, jo. A budu rád, když použijete vaše hlasivky a dáte to s náma, jo? Dobré. Nezvládáš dojít k cíli, odpočíváš každou. Občas rád si
cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, hned se vrátíš. Když nemůžeš sehnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám, žilák život teče dál, ho přece v sobě nech, ještě nám zinu jde. Když nemůžeš, vždy víc, zrak seš prostě z plný plic, slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, vždy víc, zrak seš prostě z plný plic, že to dáš, a to máš, že to dáš. Plánu, rychle sejde, nech máš důvod, proč to nejde, problém schůzí, máš v ní zmatky, předneš o krok, ale on vás zpátky. A jenom vary, boj! Když slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když že můžeš, ty nejvíc, zachceš prostě z plný plit, že to dáš, a to máš, že to dáš. Tak co, Mary, máte se? Co? Řekni ejo, ejo, jejo, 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 jejo. Přijde ta nálada, že chce se trochu spát, tak trochu nevíte nedělat nic, houpe se návnada. Všechno, co máš rád, stačí vstát a prostě říct. Když je může, slovo nejde, slovo nejde. Když je můžeš, chci nejvíc, zachceš prostě z plný plic, že to dáš, a to máš, že to dáš. Když je můžeš, chci nejvíc, zachceš prostě z plný plic, že slovo nejde. Neexistuje, slovo nejde, neexistuje, když se může. Tak seš prostě z plný plic, že to dáš, že to máš, že to dáš. Živě do Radiožurnálu Šimon Bílý. Miraj Navrátil a kapela Miraj. Pánové, děkujeme. Děkujeme. Krásné solo, blahopřeju. Díky, díky. Poprvé tohle. Poprvé. Všechno je jednou poprvé.
My vám moc děkujeme, že jste se tady zastavili ve stánku Quiff TV. Děkujeme divákům Quiff TV za pozornost. Děkujeme posluchačům Radiožurnálu za pozornost. My už za chvíli budeme vysílat další zprávy. Takže já srdečně děkuju Evě Adamčíkové. Srdečně děkuju za to, že se tak dobře vdala za Marka Adamčíka. A speciální poděkování za dnešní letecko-logisticko-umělecký slovní výkon má Miraj Navrátil. Mějte se hezky, užijte si Karlových varů, zdejšího krásného filmového svátku a zase někdy na viděnou. Hezký večer!